prichádza mama Martela, prichádza Marianka a ty máme Jenička. Jenom vidím tváře, které opravdu mám rád, to jsou kamarádi a jsou to umělci a každý ten obraz já vždycky považuji za okno do jejich vesmíru. A když tyhle vesmíry se navzájem dokážou doplňovat a zároveň se i konkurovat si, tak je to něco nádherného a je to fajn, že takhle se vydáváme a vydávat se budeme.